daleké galaxii. Spousty let zpátky žila nebohá, utlačovaná slečna jménem Denisa Týdy, kterou pravděpodobně Luboš, nevíme, kdo je Luboš, samozřejmě, žádný trestní oznámení, zneužíval a tlačil do toho, aby natáčela svá velmi, ale velmi kvalitní videa. Zdravím vás tady u dalšího videa, v podstatě dneska jsem vstal jako člověk, vstal jsem v normální lidskou hodinu a hrozně jsem přemýšlel, co dneska udělám za video. Žádná drama není, v podstatě Bayer se pstruhem, musíme počkat na 10. jak dopadne zápas, až uvidíme, jak se tam kucí pomlátili, tak jsem si tak jako říkal, co teď? A tak nějak vzadu v mozku jsem měl uschovanou tu myšlenku na God bless, tyve, tady vám to ukážu, boom, na Denisu TV a Luboše. Miluju ten kanál, tak nějak už jsem si říkal, že Denisu už nechám bejt, že prostě Luboši tlačí do videí a nechám ty ostatní youtubery a reakční kanály, aby si hráli na ty farmáře. Farmář hledá ženu, pičo, prostě farmář hledá ženu, ale řekl jsem si, Petře, taky bys mohl jít na farmu, taky bys mohl trošičku pofarmit na naší Denise, vzhledem k tomu, že Déňa, Deniska, Denis TV jsou si v podstatě dost podobný, s tím jenom, že stříhá psovi vousky a druhý psa topí ve vaně. Same shit, jenom jiný člověk. Vydává pořád tady soutěž, píčo, soutěž. A já jsem přesně ten typ člověka, co nutně potřebuje telefon, co nutně potřebuje soutěž o iPhone 7, soutěž Denisa TV. Tady se kouknu, tak všude takový jako náhledy, hugy, tady jsem v náhledu já. Z neznámýho důvodu prostě Déně mě tam mrskla. Tak se dneska společně podíváme, co prostě Denisa za ten... Jak dlouho už jsem schválně Denisu netyranizoval. Jak dlouho už jsem Denisu nechal bejt. Schválně se tady kouknem. Dělej správce videí. Sorry, prostě UPC skurvený. Hele, poslední video na Denisu TV ode mě bylo 26.12. Dal jsem jí dost prostoru, aby měla klid ode mě. Teď jsem tady zas. Na křečka jak Míša. Vydáme se společně na pár jejich videí, co prostě vytvořila. Třeba tady hned nový pes, šílená youtuberka má psa. Geniální video. Jdem na to se podívat schválně, co tam to. Jasně, klasicky hodnocení pořád schovaný. Odběry pořád schovaný, tak si to, pardon, Luboš nakupuje. Nedořekl jsem to, žádný trestní oznámení, OK? Tak se pohodlně usaďte. Vyčulujte si vemena, normálně si je čapněte do ruky, pošejkujte s nima. Tak jak to máte rádi a jdeme se na to podívat. Ty pičo, Universal intro, jinde, nadčasový. Chrápe, ne, tyvo. Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude teda vážně speciální video, protože jsem se na tohle video strašně dlouho těšila. Jsem se musel sunat brejle, jestli doopravdy takhle růžová, nebo co to je. A přijde mi, že video od videa má ta holka deformovanější ksicht. Já nevím, jestli jako Luboš záhadný přišel na to, že čím divně se bude tvářit, tím víc views budou mít, nebo jestli po každém natáčení dostane ta holka mrtvičku, OK? To prostě nevím. Nevím, proč se tváří den ode dne divněji, ale hej, uvidíme, co má co říct ke psovi. Živý, je to teda vážně roztomilý štěňátko, který má plno energie, takže vám natočím pár psích kusů, jak on si hraje a jak dělá neustále blbosti, takže doufám, že si video pořádně užijete. Už teďkon prostě dostávám ten tumor do té hlavy, prostě už cítím, jak tam ten nádor vzadu prostě roste. Zabijte mě někdo, prosím. Prosím, hned mě někdo zabijte, teď hned na okamžitě prostě, hned mi tam někdo střel tu kulku do té hlavy, já jsem mrtvý jak svině. Hej, odložím svůj mikrofon, potřeba se vám to říct zblízka, aby to bylo jako dramatičtější, tak jedem. Jak byste chtěli, aby se jmenoval, je to teda chlapeček, je to teda kluk, takže já mám teda prvního kluka jako pejsánka. Takže to je i tvůj poslední kluk, holka, prostě, když se kouknete na ten její výraz, tak je to její poslední kluk, další kluk už nebude. Jako tohle video je pro mě fakt síla. Já prostě, mě na jednu stranu ty holky hrozně líto, protože vím, že jí do toho nutí Luboš, pravděpodobně, jinak by nebyl v názvu. Hej, nikdo znovu neviděl, třeba ten pes se bude jmenovat Luboš. Já bych je pojmenoval Luboš, si natruce tě ten pes taky Luboš. Takže mi je tak nějak jako líto a zároveň si říkám do píče, tak nejseš malý dítě, abys neřekla. Ale Luboš, já tohle dělat nechci. Samozřejmě nevíme, kdo je Luboš, OK? Mám to zpracovaný, ty videa. Jedem. Tak, musím dát krásnej, že? No, se ho netopí, to je docela v pohodě. Mohla ho taky začít topit. Jak vidíte, mám mě hrozně asi rád. Má mě rád? Myslím, že nemá moc na výběr. Má mě rád? No tak je hodný chlapeček. Tak je hodný kluk. No, je to v oko, jaký prostě odjíždí. No, že jedno v oko na Monaco, píčo, druhý na Kavkaz. No jo, ale počkej, my musíme natáčet, nemůže...
teďka si nebudeme hrát, no jasný to. Pak tě utopím, jestli toho nenecháš. Jak se mě neustále ptáte, kdy bude další soutěž. Já nevím, co dělají s těma barvama, okej? Já taky nejsem žádný color gradovací mistr, ale vysvětlete mi, co tam kurva vyrábí s těma barvama, ty barvy jsou horší než moje. A to je co říct? Ale schválně, to moc nezajímá. Teď probíhá 3 soutěže o mobilní telefony, s tím jdi do piče, vole. To ti stejně nikdo nevěří. Ty vole. Hele, ještě tam... Ne! Dobrý, tohle video mě už nějak nezajímá. Jo, to jsou všechno prostě záběry psa. OK. Hele, já se holím na video, ona tam dává psa, jo. Asi jí nemá moc co vyčítat. A zjedná třeba soutěž o iPhone 7. Co tam ve 14 minutách říká? Píčo, dramatický, dramatický. Hele, tady dokonce zaplý lajky, dislajky. Ku podivu má víc lajku. A to je soutěž. Ta soutěž vyjde hned, jak ho koupím. What? To je zase chrápající intro, že... Píčo, to tam někdo posílá. Soutěž o iPhone 7. Jedu vám teďka koupit úžasný telefon iPhone 7. Nemá jack, nekupujte iPhone 7. Výkonnostně je to jak iPhone 6S, a jenom to nemá jack. Prostě iPhone 7. Jo, OK, ten telefon je fakt pěkný, vypadá to hezky, když si koupíte ten Jet Black, nebo jak se ta pičovina jmenuje, ale nemá to jack, to je jediný rozdíl oproti 6S. Takže jestli chcete telefon, kupte si 6S. Když si koupíte to 7 Plus, nějak tak se ta pičovina jmenuje, tak tam máte dobrý foťák. Jinak obyčejný iPhone 7 je prostě obyčejný iPhone 7, akorát to prostě nemá jack. A když nemá jack, tak je to fakt na piču, protože si nemůžeš pustit písničky. Tak co nám ještě řekneš? Máte na co těšit, stačí mě pouze sledovat, odebírat a dávat lajky na videa a samozřejmě psát komentáře. Užijte si video. Hej, Führer, ne, jak tam prostě máchá tou rukou, že lajkujte mi videa, komentujte mi videa a přihlašte mi odběr. Nein! Ach jo, no, nevím, ty vole, jako těm soutěžím stejně nikdo nevěří. Soutěže jsou proti terms of service z YouTube, obzvlášť tyhle, ty schválně, ono tam, když se podíváte, tak je to tam jako scam vedený, OK? Tatě, mohl bych jí to jako nahlásit, že na kundu, že porušuje pravidla. Ale já mám co říkat se svojí šikanou dětí, takže asi nemůžu si moc na nikoho vyskakovat, že něco porušuje. Tak schválně, teď jsme u podmínek, aby jsme ten iPhone mohli vyhrát. Tam jedu koupit iPhone 7, takže určitě soutěžte. A víte proč? Protože jsem se rozhodla, že si koupím nový mobil. Přemýšlela jsem, co bych tak zase chtěla nového a rozhodla jsem se, že si zase koupím iPhone. Ale koliká, když už mám všechny druhy, ale nemám 7, tak jsem si řekla, že si konečně koupím iPhone 7. Ve zlaté barvě. To je fakt síla tohle video. Bo celá ta holka je fakt tak síla. Tak teda vypadá. A je naprosto super. A koupi ho teda pro sebe nebo pro fanoušky? Je to soutěž, mám pro vás konečně novou soutěž. Soutěž na přání, soutěž, kterou jste dlouho chtěli. Je tu soutěž, o kterou jste si neustále psali, že byste si to tak strašně přáli. O co ty... Já jsem si nezal svůj čepičku tady na to video, OK, takže relativně trpím. Čepičku, ani nevím, kde ji mám zase, já jsem ji někam zase odhodil, když jsem šel natáčet. Lidi, nevěřte těm soutěžím, OK? Prostě tyhle soutěže nejsou legit, nebo v 90% případů tyhle skurvený soutěže nejsou legit. Jestli zrovna tahle jedna je legit, tak nepobírám. Já ani jako nemám moc co říct, protože ta holka za první mě děsí, koukněte v jakém momentě jsem to pauznul, tyhle. Vypadá, že mě proklé, tyhle, čarodějnice jedna. Ach jo, chudák, jako je pravda, že ta holka v podstatě je fakt jenom nástroj nějakýho dementa, asi Luboše, nevíme, kdo je Luboš, chápeme se. Vůbec to nebyl ten pedofilní týpek v tom videu, jak měl ten divný hlásek. Ale nějakým způsobem mě ta holka už jenom sere jenom tím, jak vypadá. Prostě já se jim kouknu a mám chuť se zabít, nebo... No, mám chuť se zabít. Normálně mám chuť. Já tady nemám ani nic. Máš si vezmu zapalovač a strčím si ho do nosu. Ne, strčím si ho. Ani do nosu si ho nemůžu strčit, ani zabít se nemůžu v klidu. Ty vole, jedem. Teďka můžete soutěžit. Už to víte? Zkuste hádat. A schválně, kdo to z vás uhádne? Ano, no, to slyšíte dobře, 15 minut. Co říká třeba tady na 10. minutě? A budete to mít, takže pokud máte zájem o tenhle nádherný iPhone 7, stačí napsat do komentáře, že soutěžíte s Denny. Je tam 2700 komentářů. 2700 komentů. 2700 potenciálních lidí se skurveně napálilo. Hele, takhle vám to povím. Nevěřte soutěži. OK, tohle musím vypnout, já to prostě nedávám. Mě prostě tiltí to, že vím, že tyhle soutěže jsou fake. Jeden, pomozte najít Míšu, to je prostě nějaký na sdílečku video. Hádej, kdo jsem, šílená youtuberka. Posral jsem do reakce na Péťa TV versus šíl... Video, co je reakce na mě, má 19 minut. Já na to koukat nebudu prostě, já bych umřel. Je měla, že 100 000 dislikeů, nevím, kde to video je, ale nemůžu ho najít. Není, prostě není.
Tady vidím jenom samou sukurvenou sou... To není kanál, vole, Denisa TV, to je soutěž TV s Lubošem do píči. Fake soutěž TV s Lubošem. Kurva, proč já jsem na tohle nepřišel, mohl jsem si vydělat. Já už nebudu dál pokračovat, já nebudu koukat na ty její videa. To jsem takový nouzový video, co jsem tady měl schovaný v záloze, kde bych fakt někdy už nevěděl, na co natáčet, co vám dneska mě nic nenapadlo. Ale vyspal jsem se dobře, to je v pohodě. Tady to neberte úplně vážně, prostě nevěřte soutěžím. Denisa TV je zmanipulovaná někým. Hádám, že Lubošem. Proč nevíme, kdo je Luboš? Chápeme se, nevíme, kdo je Luboš. Nikdo z nás nic netuší, it's a prank, nikdo netuší, kdo Luboš být. Rozumíme si prostě. Ty holky je mi na jednu stranu líto, na druhou stranu si myslím, že už není tak malá, aby nebyla schopná říct Luboši, já tohle pičo dělat nebudu. Prostě seru na tebe, Luboši. Nebudeš tady na mě mít založený SROčko. Protože jo, jako Denisa TV má normálně. Nebo takhle. Ten člověk, co stojí za kanálem Denisa TV, pravděpodobně Luboš, nevíme, kdo je Luboš, samozřejmě. Má založené SROčko na Denisu, normálně to je firma. Otázka je, kolik jim schválně, OK? OK, jdem se podívat, kolik má Denisa social, neumím psát, tady se jenom na svůj social blade, co jsem se koukal. Schválně se koukneme, jaký mají URL kanálu, skopčíme si ho, šups. Tady jsem pustil zase nějaký skurvený video a bum, pošleme tam. Schválně se podívám, kolik má, jo. Má 270 tisíc shlédnutí. Já nevím, jako ten, kdo za tím kanálem stojí, vykořisťuje tu holku, nějakým způsobem jí zesměšňuje na internetu, dělá z ní cíl prostě reakčních videí, protože pičo, ta si o to prostě říká. Pro $130 měsíčně? Tohle prostě nevydělá víc než 5000 měsíčně. Ani 5000 měsíčně to reálně podle mě nemůže udělat ten kanál. A ta holka je terčem výsměchu. Já nevím, pičo, Luboši. Nevíme, kdo je Luboš samozřejmě. Rozmysli si, jak moc chceš prostě tadyhle tu možná tvoji dceru, možná ne. Musím opatrně, abych neskončil jak Sára s trestním oznámením na krku. Dělat z ní píču, normálně veřejně tady linčovat, protože tohle se jde kvůli skurveným pár tisícovka. Jo? To si pičo rozmysli. Míša aspoň vydělal pár míčů z toho, ale tohle nevydělá nic. Prostě to je zbytečný. Jenom má líto tý holky. Zapte mě někdo. Prosím! Sorry, teď jsem vám asi trošku urval hlavy. No a potom jste viděl všechno, moudro na závěr. Nevěřte soutěžím na YouTube, nevěřte soutěžím o sdílení na Facebooku, nevěřte žádným těm píčovinám. Prostě si našetřete peníze a tu věc si kupte. To je, a když na to nemáte, tak si to nekupujte. To je prostě jednoduchý pravidlo. Já se vám s váma teda loučím, děkuji vám, že jste se podíval na tohle video. Uvidíme se zítra u nějakého dalšího videa, snad pokud zase nebudu úplně bez nápadu. Mějte se krásně a...